Kdo tě poslal? Kdo tě poslal? Kelvin. Kelvin se pravděpodobně příliš bál. Přijít sám. Dobrá tedy. Vstup do nuže. Pojď dál, dobrá tedy, pojď dál. Ten hadankopán tě očekává. Ten hadankopán tě čeká, tě očekává. Tady seš, hadankopáne. Ti to tady proskouvám v bytě. Tady vaříš. V sudech nic není. Tak se brání. Spon. Tady na stůl. Tak se promluvím s tím hadankopánem. Human, male, age 59, Sarod. Člověk, muž, věk 59, jméno Sarod. Takže pozdravím ho. Ahoj. Welcome, I am Sarod, the Riddle Master. As you see, Kelvin is not with... Kelvin is not with you. But I am prepared to give him one more chance. Chance. Welcome, I'm Sarod, the Riddle Master. As I see, Kelvin is not with you, but I am prepared to give him one more chance. If you succeed in conquering the riddles, if you find the harp, you can either give it back to Kelvin or keep it yourself. But you need this key to reach the tower. If you solve the riddle of the tower, come back to me, show me the harp and I will reward you. Vítej, já jsem Sarod, ten hadankopán, ten pán hadanek. Vítej, já jsem Sarod, ten hadankopán. Jak vidím, Kelvin není s tebou, ale já jsem připravený dát mu jednu další šanci, dát mu ještě jednu šanci. Ale já jsem připravený dát mu ještě jednu šanci. Pokud ty uspěješ, Conquering, podrobení se těch hádanek, Conquer, dobít, podrobit si co, zemi, vrchol a podobně, přemoci co, zvítězit nad čím, zdolat co, tížně. Takže pokud uspěješ v podrobení se těch hádanek, pokud uspěješ ve zdolání těch hádanek, pokud najdeš tu harfu, ty můžeš buď dát zpátky Kelvinovi, nebo si ji nechat. Nebo si ji nechat ty sám. Ale ty potřebuješ tento klíč, aby ses dostal do té věže. Pokud vyřešíš tu hádanku té věže, přijď zpátky ke mně, přijď zpátky za mnou. Ukaž mi tu harfu a já tě odměním. Takže vítej, já jsem Sarod, ten hadankopán. Jak vidím, Kelvin není s tebou, ale já jsem připravený dát mu jednu další šanci, ale já jsem připraven dát mu ještě jednu šanci. Pokud ti uspěješ ve zdolání těch hádanek,
pokud najdeš tu harfu, ty můžeš buď dát ty zpátky Kelvinovi, nebo si ji nechat sám. Yourself, jako ty sám. Že nebo si ji můžeš nechat sám pro sebe. Nebo si ji můžeš nechat ty sám. Ale ty potřebuješ tento klíč, aby ses dostal do té věže. Pokud ty vyřešíš tu hádanku té věže, přijď zpátky ke mně, vrať se zpátky ke mně. Ukaž mi tu harfu a já tě odměním. Tower klíč, klíč od věže. Tak dej to sem. Přenes který předmět? Klíč od věže. Klíč k věži. Ještě se ho zkusím zatlat za něco. Zkusím se uzat na tu harfu. Na Kelvina se ho zeptat. Kelvin. Riddle. Riddle Master. Už to dobře. Riddle, dvědle. Master, pan. Hadanko, pan Hadanek. Znovu ahoj. Well, have you found the harp? No, našel jsi tu harfu? Nenašel. Tak víš něco třeba o Amberstar? Amberstar. Já nemůžu říct nic o tom. Tak, tu na ten druhý ostrov, tam bude ta věž určitě, no. Už se setmělo. Co tady u táboře? Co tady můžu tady... Čekám do rána. Krupnu do rána. Chvilku ještě počkám, až se rozední. Jo, začíná svítat. Tak do té věže. Tower of Riddles, entrance. Věž hadanek, vstup. You hear gentle harp music. Ty slyšíš jemnou, něžnou, mírnou harfovou muziku, harfovou hudbu na harfu.
prostě nějaký hraní harfy, nějakou muziku, kterou vydává harfa. Ty slyšíš něžnou, mírnou, slabou. Ty slyšíš slabou harfovou hudbu, gentle. Jemný, něžný, mírný. Mírný, příjemný, slabý, třeba vítr. Že ty slyšíš něžnou, slabou a harfovou hudbu. Slyšíš něžnou, slabou, harfovou hudbu. Harfovou muziku. Odemknu si. Věž klíč, věžovej klíč, klíč od věže, klíč k věži, použiju. Ten předmět otevírá ty dveře. Super. Tak. Kam teď? Nic, co to má být? To je jedna hlava. Tady prolezu. Otáče si podlaha nějaká. Tak, ukáž nějakou hadanku. I'm the first riddle you must solve. Já jsem ta první hadanka, kterou ty musíš vyřešit. Everyone listens to it again and again. Everyone listens to it again and again. Though it never says a single word. Guess, what is so silent? In sleep you lie upon it. No, what may that be? Takže everyone, každý poslouchá to, každý naslouchá tomu znovu a znovu. Listen to somebody, something. Každý poslouchá to znovu a znovu, každý naslouchá tomu a znovu. Každý poslouchá to znovu a znovu. Though it never says a single word. Ačkoliv ono to nikdy neřekne jediné slovo, no, ačkoliv to nikdy neřekne jediného slova. Hádej, co je tak tiché? In sleep you lie upon it. Ve spánku ty ležíš na tom. In sleep you lie upon it. Ty ležíš na tom. Lie. Ležet. A te nyní, co může být to nyní, co by to mohlo být? A teď, co by to mohlo být? Teď, co to může být? Co může to být? A nyní, co může to být? Takže já jsem ta první hadanka, kterou ty musíš vyřešit. Každý poslouchá to znovu a znovu. Avšak ono to nikdy neřekne jediného slova.